Takže čaute lidi, dneska tady jsem u reakce na Autobusaka nebo Michala Gamer. Bohužel mi nejde zvuk. Jdeme se nějak žádného videa. Ale jinak, byla dobrý video, ale on chtěl, aby se dělali reakci, jdeme reakci. Takže dáme se asi nějaké krátké video, počkejte, on měl live? Ne. První jdeme asi na shorty. Takže jdeme, klikneme teď na to. Takže tady je jeho kanál prostě, My Crew. Plus připojíte se, sorry, já se nepřipojím, protože prostě já tam mám své jméno a pak heslo, takže bys si mohl takže vědět, jak se jmenuje a volal bys mi. Ale jinak, já bych to, kdyby jsem nevěděl, jak se zablokuje nebo něco udělal, by si nemohl volat, tak bych se připojil. Takže jdeme tady dát like. A jdeme na další video. Takže 2026. Tohle video pořád vidím. Zase to novým trendem, ne? A mohl jsi tam dát, že název videa. Nevím, jestli tam dal, no nedal. Mohl jsi tam dát název. Jinak dobrý. Plus připojte se, jsem četl už. Abych si tak kdyby jsem to byl já, tak já bych tak nedával. Jdeme dolů, 2026. Já se trochu stěším, protože to mám až moc nahlas tady. Tak, jdeme takhle dolů. Haboš baboš. Chudák pes přesněl haboš baboš. Tak dolů. Takže typek prostě dělá backflip. Aspoň umí rozštěpat tam ten most ze stoje. Jau. Tohle video mám taky lidi. Podívej si komentářů. Nerozumím. Dáme translate to English. Počkejte. Zkusím jak přečíst tím jazykem, co to je za jazyk. No to fakt nepřečtu tohle. Tak já to zmačknu. Ale já nevím to zmačknout. Same me too, I try it. Já to moc nerozumím, kdybych rozuměl, to už jsem rád pověděl. A to jsem prostě dělal, zavřel notebook. No, tady typek jsem chtěl rozštěp. A tady skakal. 9 z 10. Tyhle videa si jsem natáčel. Co mi stalo? Jdeme do další video. Jsme už viděli. Můžeme jít na velké videa. Takže vydáme si nějaké krátké teď, ne? Já vydám si nějaké krátké video. Lidi, dejte like a odběr! Ano, Sirskok má pravdu. Tak. Načneme třeba na to. Je to tady po dlouhý dobu. A hejtrovi, dejte hejty a to, co si zaslouží. Sirskok má pravdu a velikou. Ale nemusíte. Takhle je zpívaní. Ještě si dávají to train. A Autobusakovi dejte odběr a like. To už je to napsané. Reaguju teď na youtubera Autobusak. Můžete mu dát odběr, děkuji za like, x odběr. Ne, pomůžka odběr. Takže jdeme si podívat na to video. Takže počkejte, popijte, musím viděl, protože jsem jednou dělal reakci na streamu. Ale protože to je asi, bych se nechtěl, vy jste se koukali toho 2 hodiny na stream, tak prostě podíváme takhle. Takže podíváme se. Něco zkusím přeložit anglicky. Do češtiny. Takže dáme si na celou obrazovku. A typek, prostě tady typek se prostě točí. Pohoda.
Takže dáme how to play. Najdi klíče od auta a odzamkni auto, aby si mohl získat magnet. Běž zpátky a běž, nerozumím, s magnetem použij boxy, aby si získal dveře. Ne, aby si odemkl dveře. Pak najdi klíč z domu a odemkni dveře s pomocí červeného klíče. Tak, doufám, že se to přečetl dobře, lidi. Jináč, co chceš říct? Ano, doufám, že jste to slyšeli. Když tady jdeme, something on... to nepřečtu, lidi, taky dobrý angličan nejsem. I když umím trochu anglicky, no, ale toho nepřečtu. Že jdeme na video. Že jdeme tady na party, OK, ukazuje. Že můžu víc party, teleporting. Za 6 hodin byl admin abuse, doufám, že jsi tam byl, kamo. Co mi stalo? Jo, to dám víc na hlas, protože neslyšíme o hlas. Teď máte mě slyšet. Pip. Ale jste na zkouška, lidi. Doufám, že... Aha, takhle musím mluvit, kdybyste neslyšeli lépe. Aha. Takže u dalších videí si musím dát prostě mobil brachy, do toho mluvit a pak si to jen poslat. No, prostě pak takhle to bude víc easy. A nemusím pak namlouvat video a nevím, co pak mluvit. No. Takže... Nevidím. Právím, co to bylo, odemkne téměř. OK. Tady. Asi to už pustíme. Takže. OK. Značný Fred, aby Fredbear šel. Ne, to nepřečtu. Press R to flashlight on off. OK. Co si děláš? Lidi, dáme menší asmr. Zpátky. Lidi, dáme menší asmr. Počkejte, něco povede. Ne? Teď. Tak stačí. Jdeme se vrátit k videu. Doufám, že se vám asmr líbil. Tak. Počkejte, lidi, jen pomůžu. Zpravou to vůbec nejde. Počkej, levou. OK, dobrý. Asi bych to měl stopnout. Tak, mám to hotový. Takže mohli bychom se podívat na další video. Třeba tohle. Like and subscribe. Píše se to subscribe. Hra Train Simulator Roblox. OK. Si někdy zahraju a možná z toho udělám video. Takže tady to pustíme. Dáme si míň, protože to je až moc nahlas tady a prostě to nemůžu takhle nahlas dělat. Vidíte, jinak sorry, že tady nejsou titulky, protože prostě bych musel psát ten scénář, musel bych si pamatovat, co jsem mluvil a prostě to je těžký. OK. Tolik rychlostí, prostě jdeme dál. Jdeme. Počkejte. Takže už jsem to udělala. Já bych si osobně vybral toho drivera, protože jsem mega fanoušek řízení. Prostě já miluju, když mám řídit něco. A vybral bych si to nejrychlejší, samozřejmě, co děláš. Se zvylil? No. Já bych si dala to plno. Takže skipneme si to trochu.
protože se nechci dělat 10 minut na jedno video. Takže asi za chvilku už můžeme končit lidi. Utěrkou to děláš a proč na hadru? Ach jo. Takže jdeme se podívat zase na nějaké další video, nebo tady skončíme? Tak tady asi skončíme, dejte like, odběr a ču.